Protože já to zkusím, ale běda, jak tomu nebude rozumět. To si mě nepřej. Něco se mně děje. Něco se budí v moje hlavě a nemůžu s tím nic udělat. Co jsi viděl teď? Paula. Jde sem hromobytí. Zdává se ti o věcách, co se pak stanou, tak jak se ti zdálo? Ano. Od režiséra Denisa Villeneuve, který dělal druhý díl Ostrýho komanda. Mám pro tebe zkoušku. Jak si děláš paprču z této krabice, tak je po tobě. A co je v té krabici? To, co bolí. Zdědil z velkou silu. Dokázal, že ovládneš sebe. Včel se musíš naučit, jak ovládneš a jinačí. Co si, co tvoji předci se nenaučili? Tata můj vládne celý planetě. Ale nedává to. Však on dobije bohatší planetu. A tu ztratí taky. Všecko, čeho se dotkneš. To je můj chlapec. Všecko, co uvidíš. Arrakis je smrtící pasca. Zabijte jich. Všecko, co okoštuješ, toto k nás ale zlikviduje. Beru mě mojich nejbližších, jednoho za druhým. Pojďme bojovat, vyčerchvantí. Zvíře, když chytíš do pasti, tak si aj nohu uhryže, aby mohlo zdrhnout. A co uděláš ty? Já tě znám. Jedného dňa se zrodí legenda. A ta celá civilizace na ten bude závislá. Já tu budoucnost celou vidím. Za strachem tě čeká destinace. Nemůžu se bát. Proč strach zabíjá mozkový buňky? Můj pane, a kde už není strach? Tam jsou jenom já. Utekajte, utekajte pryč, pane. Ježiš, to je červisko. A všecko, čeho se dotkneš, všecko, co uvidíš, Duna. Příšery v písku. A než to dojde do kin, tak se běžte podívat na králů videa. Ti už v kinech jsou. Ať víte, na co všecko jsme museli čučet, když jsme chtěli vidět pořádný filmy. Ne jak dnes.